Takže čau lidi, vás vítám u dalšího, dneska si zahrajeme zase Clash Royale a update je tam takových updateů, že jsem to nestihl ani natočit, protože jsem natočil jiný videa a konečně už to tu je, takže fuj, mám plnou hubu. Už tady můžete vlastně vidět, že už jsem hodně opodál i tady docela. Že už vlastně tady vidíte prostě takový jako lose, win a tak a navíc co to je přidání tak je klan Česká. No to už tady není a to jsem asi nenatáčel, no to jsem asi natáčel. A abych si tam dal minipeku. A je tam strašně moc to. Ty kokos. No já nevím, no. Dvere, já nevím, jestli mám nechat ty zvuky nebo ne, já si to spíš. Jako já bych je nechal zaplý, jo, ale prostě ono to strašně křičí, takže jdem otvírat čestky. Goldy, Wizard, ale proč má takový trapný peníze? No, dobré. A nově co tu bylo přidaný, tak je, jsou vlastně nové kartičky. No, první nová kartička je Dark Goblin a pak Electro-Wizard. A teď bude tohleto, který vlastně, to už jste mohli vidět o Naked Knight, protože nějakých youtuberů. A můžete vidět, že už mám vlastně taky Conspel, Tornado to už vidět vlastně dávno a nově co tu máme, tak jsou nový legendary kartičky. No to jsem vlastně nenahrával za kartičky, tak bylo vlastně, a Wizard co tam měl? Jo, tuhle kartičku ani tuhle kartičku a tuhle kartičku vlastně měl. Že tyhle dvě kartičky, tuhle jsem dostal z Clan Česky a tohle z Magicu Česky. Jo? Okay. Prostě vlastně je to strašně parádní deck. Já vám ho teda ukážu v normálně boju, ale než se tam pustíme, tak abych mohl donate. Pojď. Tak, Frozen Arena. Dusan Antonov. Wow. Ok, tak se to sekla k prase. Ok, takže jdeme teda Baby Dragonem. A to čo je? Jsme šli tímhletím. Prostě tam názvíme nějaký to. Co to zpomalí. Ještě tam dávičku nebo něco. Aha. To ne, já jsem retard. No tak tohle jsem pokázal, ty kokos, já jsem retard. Ty vada, já jsem zapomněl, že ten, který zadává i ten normální damage, když vlastně tam položíte. Ty vada, to co byl za fail? To se seká. Prdele. Pardon. Ne, ty vada, ty seš... Mě neštví. Musím ničit tyhle ty pízdoviny. To nemá, že jo. Ping. Bang. Electro-Wizard, pojď. Tak, a teď bych šel Baby Dragon a Electro-Wizard. A nebo Baby Dragon a Lava Hound. Tak, čuč. To je na to. Pojď, Electro-Wizarda. Ne, aspoň vidíte, k čemu je ten Electro-Wizard vlastně dobrý. Je dobrý, že furt jenom zapojete, že? Máme hezky Baby Dragona. Pojď Dragonův. Připravíme si tam princesku nebo fireballku spíš, protože no, fireballku bych dal spíš sem. A máš potom. Takže já bych šel teďko, no nebyšel, protože on může jít ten svůj trapný rush. Tady ten. Kámo, stůj. To prčic. Ne, blbej bomber. Dobře. That was close. Ok, a pojď now. Rage. Rage. Ještě jsme nevytáhli tam toho šulina. To si děláš srandu. Nice. Lava Hound, pojď, dělej.
Pojď ty šoure. A jdeme ho sedám. A připravíme si fireballku. Perfektně. Děláš si srandu. Děláš si ze mě srandu. Are you... Ok, to bylo... Ne, nezničíš, kámo. Nezničíš